Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Co je to vize? A jak si vize stanovit pro svůj život či projekt? Vize je určitá představa či obrázek v naší mysli ohledně naší budoucnosti, toho, kam směřujeme, co bychom chtěli vytvořit či čeho bychom chtěli dosáhnout. Proto neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den!